Zdravím vás z Fóra rodinné politiky v Pardubicích a vítám tady pana Jana Bittnera, ekonoma a analytika Ministerstva práce a sociálních věcí. Dobrý den. Pane Bittnere, vy jste se teďka vrátil z diskuzního panelu s tématem rodina ve městech a na venkově, jaké jsou aktuální trendy a jak se liší potřeby rodin. Moje otázka na vás zní, jaké dopady měla podle vás na města a venkově pandemie koronaviru? Tak já jsem měl to štěstí, že jsem si vyzkoušel vlastně oba pohledy, protože zatímco začátek toho období jsem strávil ve městě, tak pak tu další část na vesnici a vlastně se mě potvrdilo to, co ukazují i studie, například americká studie skutečně vyzkoumala, že ten prvotní efekt toho koronaviru se rychleji šíří ve městech a to z důvodu právě vyšší hustoty populace. Nicméně to neznamená, že by vesnice byly nějakým způsobem v pohodě. Já se naopak obávám, že ten střednědobý, případně dlouhodobý dopad může být pro vesnice a pro menší obce daleko negativnější, protože vlastně každý šok, nejenom ekonomický, ale teď i zdravotní, se hůře projevuje právě v tom, že ty existující nůžky, ať už to jsou ekonomická nerovnost, nebo je to přístup ke zdravotní péči, k sociálním službám, tak se nějakým způsobem prohloubí. To znamená, to, co si myslím, že bude důležité, tak je to, aby vlastně jak stát, tak vlastně celá společnost zvládla ten střednědobý a dlouhodobý výhled, to znamená to, aby ty nůžky se nerozevíraly a aby všichni lidé měli k těm veřejným službám, které se ukázaly jako naprosto stěžejní pilíř, na kterém ta společnost stojí, aby k němu měli přístup.